těžko říct. Jak já jsem byl na vojně a ono to nějak fungovalo tak, že sejde z očí, sejde z mysli. Ale já jsem stál vlastně celou dobu za kamerou. Jsem dělal produkci a spoustu dalších profesí kolem filmu. Takže jsem se kolem toho, jako kolem té branže vlastně motal celou dobu, jenom jsem nebyl vidět. Tak vznikla taková situace před rafťákama, kdy vlastně jim najednou vypadl dopředu určený do role Turka Jirka Langmajer, protože měl nějak to léto strašně moc práce, k tomu byl po zranění, který si spáchal tenkrát na tom filmu. A tam si ve štábu někdo vzpomněl, že tady je nějaký Duchoslav, a tak mě oslovili a Karlovi Janákovi jsem se zalíbil, tak jsme si plácli a já jsem dostal zase po mnoha dvou desítkách let filmovou roli. No, tak mě to chytlo, je to cirka asi 10 let. A před těmi 10 lety jsem dostal nabídku od Hanky Gregorové z divadla Radka Brzobohatýho, jestli si nechci tam s nima nazkoušet jednu hru. Kdybych tušil, co to obnáší, tak jsem tu nabídku nepřijal, ale protože jsem to nikdy předtím neskusil a nové věci mě lákají, tak a ještě navíc jsem jako nevěděl, co to všechno obnáší, tak jsem tu nabídku přijal. A hrozně mi to chytlo za srdce, tak teďka hraju divadlo občas taky, nebo se o to aspoň snažím. Zaprvé jsem začal teďka zkoušet v Branickém divadle jednu hru Vrať se za svou ženou, se to jmenuje, jestli se nepletu. Dneska máme druhou zkoušku, nebo respektive já mám druhou zkoušku. A jinak hraju ještě ve dvou divadelních hrách pod produkcí Not Production. A to je takový zájezdový divadlo, takže jsem teďka kočovník. Ten systém vojenský byl nějak nastavený. A já jsem ve svém mládí tomu systému prostě podlehl a nevzepřel jsem se. Jsem prostě se nevždy choval tak úplně správně a čestně, jak by se asi slušelo a patřilo. A protože se samozřejmě v rámci boje proti šikaně takzvaného boje, se moje jméno docela hodilo, protože odsuzují jakéhosi Pepu Nováka, tak to v celku na nikoho nijak nezapůsobí, ale když se řekne ten, co hrál ve třetím patře, ten, co hrál ve Sněženkách, toho jsme teďka odsoudili za šikanu, tak to už má nějakou váhu a nějaký dopad. Tak nejsem úplně dochvilný, což si vyčítám sám sobě. Já nevím, no takhle se naprášit, to se nikomu tak úplně nechce, že jo? Takže bych možná zůstal u tohohle. Když ta samochvála hrozně smrdí, já nevím. Snad, že jsem hodnej člověk. Já výborně, úplně skvěle. Jo, víme, že rozeznáváme spoustu druhů lásky. To například láska mezi mužem a ženou, mezi ženou a ženou, mužem a mužem. Máme tady lásku k Sovětskému svazu a tam mě teďka baví nejvíc. Tak Sovětský svaz už není, to je sice pravda, ale zase na druhou stranu milujeme i ty, kteří nás opustili, že jo? Tak já prostě miluju Sovětský svaz, který nás díky bohu už opustil. Tak víme, že televize nebo film, že přidává. A já jsem ve Sněženkách a Machrech měl vypadat velký a mohutný proti ostatním. Tak proti Michalovi to nebyl problém, že ho by mě natáhli trošku. Ale vedle Vaška jako přeci jenom to
to potřebovali trošku opticky upravit. Takže lidi měli pocit, že jsem poměrně velký a já s tím mám takovou jednu hrozně já vám ji povím, tu historku. Kdysi, bylo mi asi 18 let, někde myslím, že to byla nějaká piškotéka nebo něco takového, tam se mi zalíbilo děvče, který sedělo na baru, tak jsem za ní přišel, sice ve skrytu duše jsem nesmělý, že, ale nějak jsem to v sobě překonal a zahrál jsem trošku toho Vickyho a přišel jsem jí pozvat na skleničku a ona si mě tak změřila od paty k hlavě a řekla mi: a Vicky, myslel jsem si, že jsi větší. A bylo po lásce, že jo? Protože takovýhle odmítnutí jako bylo hrozný. No, měřím ještě pořád nějakých 183 nebo 4 cm. Takže nejsem úplný prcek, ale rozhodně nejsem čahoun.